svatojánský ohníčku. Horíš v tajemnej svatojánskej noci, jako má láska k Šohajovi od Boha prisúdenému. Zahrej svojím čarovným plamenem jeho líčko, jeho srdce, aby neměl jedinej klidnej chvílečky, aby mu nebýl otec otcem, matka matkou, bratr bratrem, sestra sestrů, dokáď on k nám nedojde, dveří neotevře, za stůl si nesedne, rukyně nepodá, za ženu nevezme. Svítaj, moje milé slunečko, zasvít na cestu, kady můj milý, Bohem prisuděný jde. Zahrej jeho líčko, aby neměl jiného klidného dňa, dokáď k nám nedojde a nebude mě mužem a já jemu ženu.